my jsme rádi samozřejmě, že jsme tady vyhráli, protože víme nakladně takový derby, velký derby je to. A dívali jsme se na zápas vlastně Kladno-Pardubice a dlouho to trvalo Pardubicím, než ten zápas rozhodli, a takže jsme byli připravení. Já myslím, že jsme začali velmi dobře těch prvních 10 minut. Jsme hráli hodně jednoduše, nehráli jsme vlastně v naší zóně vůbec, hráli jsme do opravy tam jednoduše, než jsme to otáčeli tu hru. A pak jsme trošku to zkomplikovali tu hru a soupeř se dostal víc do hry. To pokračovali v druhé třetině a my jsme vlastně ty tři góly dali až od 10. minuty. Do té doby jsme snad měli jenom jednu střelu na bránu a tam nás podržel Kovy, že to nebylo 2-1, ale bylo to najednou 3-0. Myslím, že po tom třetím gólu jakoby ten zápas už dostal jiný náboj, než měl do té doby. Ale přesto jsem rád, že jsme dali nějaký góly. Myslím, oba mančafty hráli dobře v oslabení, velmi dobře v oslabení, a jsme rádi, že jsme tady vyhráli. No, já to skoro skopíru, akorát, že z druhé strany Sparta měla velice dobrý vstup do utkání, my jsme dostali v první střídání smolný gól. Myslím, že to bylo třetí střídání, kdy jsme šli do 4, dostali jsme, myslím, že na 2-0, což pro nás bylo docela taková studená sprcha, jsme jako opazený první 10 minut, pak jsme se pomalinku dostávali do hry, těch druhých 10 minut už nebylo špatných. Ve druhé třetině jsme měli velice dobrý vstup do utkání, 10 minut jsme hráli velice dobře, bohužel vždycky jsme se nadechli k nějakému malému náporu, tak jsme vždycky dostali góla. V té druhé třetině už nám tam pak napadly na další tři góly a ta poslední třetina byla taková rozkouskovaná, tam už bloky zabrali trošku emoce a tam už to bylo rozkouskovaný vyloučením a dostali jsme ještě další dva góly a dopadlo tak, to dopadlo.